Dámy a pánové, zdravím vás, jsem Spartus a vítám vás u dalšího videa na mém kanále a tentokrát je to na velmi, ale opravdu velmi zvláštní hru, která je opravdovou legendou mezi tímhle tím žánrem a to mezi žánrem RTS strategií. Ano, je to na hru Age of Empires 3. Tahle hra vlastně dostala předevčírem remaster a hezky pojmenovaný Definition Edition a vlastně pokračuje v tom, co Microsoft má v plánu. A to, že udělá krásný fanservice pro své fanoušky, kteří zapomněli, že existuje nějaká strategie Age of Empires, a udělá všechny díly do HD rozlišení, v 4K rozlišení, úpravu textur a všeho ostatního, aby si vlastně fanoušci vzpomněli, jak tahle hra byla krásná, než vydají Age of Empires 4, která možná bude velký shit, ale bude z toho vydělávat stejně, protože z toho bude mít prostě ten fanservice. Ale to je jedno, nebudu si tady stěžovat jako největší fanoušek téhle strategie a vrhneme se na tenhle ten krásný titul. Samozřejmě máme tu klasiku a to kampaň, kterou hrát možná budu, ale až později. Máme tady klasickou Blood and Ice and Steel. Tahle kampaň je vlastně prakticky kampaň z původních 3 dílů, které vlastně jste tady měli. A hlavně tady máme Fire and Shadow, což je datadisk, kde hrajete za Indiány a vlastně prakticky hrajete si na Connora ze Assassin's Creed 3. Pak tady máme Shoguny, což je vlastně, dalo by se říct, poslední samuraj s tematikou vlastně předchozího datadisku, ale to je jedno. A pak tady máme klasickou skrimish kampaň. Samozřejmě všichni víme, co je skrimish. Skrimish je opravdu, ale opravdu jednoduchý systém bojový možností. Samozřejmě v téhle tom systému vy si vlastně vyberete sami mapu, vyberete si sami nepřítele, není tady žádný dialog, není nic takového, ale jenom je to čistě o tom boji. Tenhle ten mod dneska hrát nebudeme, řeknu vám jenom jednu věc k tomu, že tady jsou všechny možnosti, jaké byly v původní hře, jsou tady přidané nějaké možnosti, třeba je tady přidaná moderní AIčko. Moderní AIčko je oproti standardnímu AIčku opravdu inteligentní, dá by se přirovnat k hard modu nebo hardest modu, ale nečítuje. To znamená, že sám najednou nestaneš sám před branou, objeví armáda mušketýrů a vy si řeknete, kde to kurva sebral, když má 5 občanů. Opravdu tohle se tady stávalo v původní hře, takže to tady upravili a dali to tady jako moderní, takže pokud budete chtít hrát původní hru bez cheatů, tak si zahrajte na moderní obtížnost. Samozřejmě máme tady všechny frakce, takže opravdu o zábavu máte postaráno. Já se vrátím zpátky, zpátky do naší hlavní do našeho hlavního města a samozřejmě začnu story modem. Story mod jsem vám už ukazoval, takže dáme Blood and Ice Steel, co znamená, že v tuhle chvíli dáme si moderní AIčko a jdeme rovnou na to. V tomhle modu by se dalo popsat, že hrajete prostě prakticky příběh. Hrajete úžasný příběh, který je hezky napsaný, je tady opravdu do zvratů a vy si můžete užít ten začátek. Samozřejmě je tohle kampaně s maltejskými rytířema, takže templáři. Ano, není to Assassin's Creed tak, není to vůbec Assassin's Creed, ale je to o tom, že dobýváte Turky a nakopete jim prdel ve velkém. The story of why my family first came to the New World begins with the attack on Malta, the last stronghold of a dying order of Crusader Knights. This much is fact. My ancestor Morgan Black was with the Knights of St. John when they defended the island from Sahin and the Ottomans. The rest, well, like most family stories, it's hard to separate the truth from the legend. Morgan, the Ottomans have landed. 1,000 Janissaries led by Sahin the Falcon. Alain Magnan still commands the Knights, and he says we must hold them at the beach. We'll make our stand here. The Crusades are dead! Your knighthood is all that remains, a relic! I'm not ready to die just yet, Falcon. And I don't intend to see our knighthood broken. It is already broken, Morgan. Will you break with it?
Move the crossbow to the forward walls to attack the Janissaries. Defend the fort at all costs. Tak dáme, pane, už jsme konečně ve hře, to znamená, že v tuhle chvíli bychom měli právě ubránit naši základnu. To znamená, že začneme útočit na nepřátelské Turky, které se budou tady se snaží dobít naši základnu. Jinak, k tomu intru a k tomu vyprávění. Jak si můžete všimnout, je tady docela dost poutavý příběh. Remasterovaná grafika oproti původnímu dílu vypadá sakra, ale sakra dobře. Vypadá opravdu, ale opravdu dobře. Oproti tomu klasickému 3Dčku z původní doby, které vypadalo opravdu, ale opravdu hnusně, když si to řekneme. Všichni víme, jak vypadalo původní Age of Empires 3. Tak tam byla vlastně prakticky grafika o tom, že jste měli krásného polygonového panáčka, který měl pár polygonů a nebylo to tak hezké. Vypadalo to jak hra za 300 dneska, takže dá se říct, že tohleto je opravdu, ale opravdu velký pokrok oproti tomu původnímu dílu. Takže zneškodníme tady nějaké ty Turky, které nás snaží se... A počka, nám tady umírá hlavní hrdina, tak bychom si měli s tím schovat. Zneškodnit tady nepřátelé našima kušínkama. A nám umřel už náš hrdina, takže to znamená, že samozřejmě oproti dvojkám, trojkám je tady obrovský rozdíl. Je tady obrovský rozdíl v tom, že naše armáda samozřejmě má jednu výhodu. A tu, že vlastně náš hrdina se může respawnovat. To znamená, že když on neumře, tak samozřejmě neumře nikdy prakticky, dáme panové, neumře nikdy. A my bychom se měli stáhnout s našou armádou rovnou do našeho hradu, kde budeme moct bojovat proti ním. Kvůli tomu, že nás nezasáhnou přes tyhle ty krásné hradby, což je pro nás výhoda a my je budeme moct s těma kušníkama střílet. Počka, oni nás opravdu můžou zasáhnout i přes ty hradby, no tak to je kurva špatný. Takže si vyzkoumáme rovnou výhodu našich kušníků, aby jsme mohli bojovat lépe. Samozřejmě naším úkolem je ubránit naši základnu, co nejdéle to jde, aby jsme se právě dočkali nějakých těch supportů, nějaký tý pomoci, která nám bude pomáhat, aby jsme právě dobili tyhle ty Turky, kteří se snaží přes naši Maltu, matičku Maltu, právě se dostat do Itálie a do Evropy. Tahle ta kampaň se odehrává právě v nějak v roce 1500, kdy Turci se snažili dobít Vídeň. Takže máte určitě všichni krásnou představu o tom, co my tady vlastně děláme. A samozřejmě můžete vidět vylepšení už konečně i na našich jednotkách. Samozřejmě, tahle hra, abych nějakou řekl pravdu, tahle hra má velký problém s optimalizací. V tuhle chvíli na 970 u strategické hry, ano, strategické hry, mám 60 FPS sice, ale tahle hra je tak zasekaná, když si to řeknete. V-Sync nefunguje spoustu věcí, které by měly fungovat a to opravdu neodpustím. Jako opravdu je to podle mě špatně, že takhle stará hra, která má sice remasterovanou grafiku, je zasekaná. Opravdu musel se stáhnout sice hru, mám furt na ultra, což je výhoda, ale samozřejmě hra nemá zaplý V-Sync, to znamená škubání, můžete si všimnout i ve videu trošičku, ale pokud samozřejmě jste hráči, který to vydrží, nemáte 144Hz monitory a nejste strašně zhýčkaný, tak vám to vadit nebude samozřejmě. A v tuhle chvíli nám umírá armáda, no pánové, umírá nám armáda, takže bychom si měli stáhnout a naši armádu rovnou poslat proti těm nepřátelům našim, kteří budou bojovat a budou je probíjet. Samozřejmě turecká armáda má výhodu, že jejich puškaři mají meče, to znamená, že když budeme bojovat proti ním nablízko, tak budeme trošičku v nevýhodě. Ale samozřejmě teď tuhle chvíli naše armáda umírá, dáme pánové, a ty debile zmizlo tamtuť. A musíme výst útok. Musíme ten útok výst. To znamená, že postavíme armádu, postavíme víc kušníků, aby jsme měli možnost pikeníry, který budou bojovat. A hlavně máme možnost postavit nějaké ty šermíře, které má pouze málo armád v téhle hře. Málo frakcí. Téhle šermíři jsou oproti klasickým pikenýrům, kteří jsou sice sakra levný, ale nejsou tak účinný proti pichotě, což je trošičku problém pro nás. To znamená, že měli bychom se soustředit na to, aby jsme... Dělej kurva, nevymluvej se tady, že jsi v agonii nepřátelské armády, ale sakra bojuj hoku, běž se uzdravit a jdi do boje. Samozřejmě v tuhle chvíli už máme tu armádu našich šermířů, doufám, že se staví. Kde pak jste hoši? Tady je máme, jsou to klasický
Pistadoři, co znamená, že a dělová koule letí. V televize totiž funguje už konečně nějaká možnost boje. To znamená, že když vystřelíte tu dělovou kouli, tak jakéhokoliv vojáka, kterého to trefí ta dělová koule ještě potom, tak ho zabije. Což je opravdu, ale opravdu dobrá mechanika a můžu říct, že tato mechanika by se dala popsat jako Empire Total War mechanikou, která se mi doopravdy líbí a je oproti původnímu titulu hezčí, nežli to, jak tam předtím jste trefili dělovou kouli a dělová koule trefila, nic neudělala a se mizela v dáli a nikdy už se neobjevila. Samozřejmě máme možnost už postavit další armádu, tak ji rychle postavíme, aby jsme právě měli možnost se bránit. Protože samozřejmě můžete vidět, armáda nepřítele se hrne do našich měst a my jsme v tuhle chvíli bezbraní. Protože samozřejmě tohle je poslední útok, ale my nemáme armádu. Takže rychle bychom měli postavit samozřejmě naše kasárny. V tuhle chvíli vyprodukují největší možnou armádu, co jde. A samozřejmě jdeme na nepřítele. Naši armádu, ty už sakra kurva neotevírej tu bránu, ty debile zasranej. Pro boha. A samozřejmě naši kušníci, který tady máme, samozřejmě budou bojovat a hlavně útočit na nepřítele. Takže jdeme na to, budeme střílet. Vy kreténi zasraný, už tam nechoďte, já to nenávidím v téhle hře. Prostě jim dám stand, prostě defense, nic nedělejte, pro boha, nedělejte blbosti. Já vím, že jste úplně nedočkaví toho, že zabijete Turka a sníte mu kebab třeba, ale prostě nedělejte to. Neútočte na ně. Naši kušníci jsou v prdeli v tuhle chvíli, takže měli jsme se je stáhnout. Zaútočit hlavně na tamhle z toho bastarda, který má tu výhodu, že nás neškodní, když budeme bojovat špatně. A hlavně tohle dělo je opravdu otravné. Zneškodní postavíme armádu další, potřebujeme kušníky, kopíníky, nemáme na to možnost. A samozřejmě v tuhle chvíli umíráme, dámy a pánové. Jsme v prdeli, a to čistě v prdeli, protože samozřejmě Turci nás dobývají ve velké. Takže bys měl dobrý nápad, dalo by se říct, udržet si tuhle tu možnost aspoň, aby jsme měli právě nějaké ty kasárny do budoucna. Takže rychle postavíme další armádu, máme možnost tady kušníků, takže jdeme na to. Kušníky bychom mohli teoreticky schovat pěkně do těchto budov, které tady máme, ale to bohužel nestihneme. Takže dobijeme tady armádu, která tady je a která se k nám hrne. Hlavně bychom měli postavit místo těch bastardů nějaké ty kopíníky, které budou bojovat na blízko, protože máme vidět armádu krásnou. Já tady s mého velitele Morgana Blacka, který tady jak debil stojí, pěkně posunu sem a zaútočím a zneškodním tyhle ty Turky, které tady jsou. Můžeme použít tenhle ten útok, který tak trošičku zneškodní rychlejš armádu. Samozřejmě není to velmi účinné a hlavně měli jsme se soustředit na to rychle postavit tu armádu a zaútočit takhle na ně. Protože samozřejmě máme tady tu jízdu, jenže jízda je taky trošičku proti nám v tuhle chvíli bezbraná, protože samozřejmě kopiníci je ubodají, ale zase naši lučešníci by měli trošičku útočit. Samozřejmě bohužel tady v tuhle chvíli se nám to nevyplatilo, protože samozřejmě jsme prohráli. A chtěl by to postavit víc jednotek. Samozřejmě rychlejš to postavit, už nám útočí na naší základnu ze vnitřku. To znamená, že měli jsme se stáhnout, zneškodnit tohle z toho koňáka, který nám tady útočí, a hlavně zneškodnit ty Turky, kteří jsou přímo u naší radnice. To znamená, že když nás zničí radnici, tak jsme v prdeli, dámy a pánové. A zničíme tady nepřátelského Turka a jdeme pěkně tady tohle z toho dát zpátky. Protože já nechci, aby umřel znova, to znamená, že jde pryč z boje a hlavně postavíme další armádní jednotky, které nám budou bojovat tady. To znamená, že pěkně se tady stáhneme k tomuhle tomu krásnému hradišti, které budeme bojovat, jak to, no, bránit, ne bojovat, ale budeme i bránit. Bojovat také budeme, ale budeme ho bránit. Takže v tuhle chvíli máme to tady stažené. Postavíme si nějakou armádu, samozřejmě máme nedostatek jídla, takže asi stavit budeme úplný prd, ale budeme muset postavit nějakou jednotku. Takže budeme se muset vybrat perfektně. Samozřejmě tuhle jednotku bychom mohli stáhnout. Zautočíme s naším Morganem. Pěkně jim tam sešviháme ty prdele a zautočíme na tenhle ten voj. Protože samozřejmě on je rozseká, dámy a pánové, on je rozseká všechny okolo sebe a samozřejmě bychom se stáhnout. Kušníci hovno udělají, protože samozřejmě
Máme možnost samozřejmě se stáhnout do budov, ale to vidíme na to, že neuděláme, protože samozřejmě musí zneškodnit tyhle bastardy, které jdou proti nám. Samozřejmě měli bychom jít postavit armádu pikenýrů, protože samozřejmě v tuhle chvíli máme vůbec žádnou armádu, která by mohla bojovat na blízko, a to je velký problém. A jak můžete vidět, Turci se tak trošičku k nám dost, ale dost přibližují. A to znamená, že jdeme na to? Počkej. Signal fire. Ale já můžu použít tu signal fire. Počkej, proč já nemůžu použít signal fire? Můžeme už všechno použít? Tak. Zautočíme. A budeme se snažit dobít je. Budeme se snažit všechno vyhrát. A hlavně tady tyhle cty budeme muset bránit. To znamená, že já už jsem měl pitomost, že jsem tady pěkně svoje jednotky poslal na smrt. To znamená, že já tady nechám zničit tenhle ten krásný můj hezký. A dobře si říct přístaviště, nějakou věcičku, a samozřejmě měli jsme postavit tady tohleto. Tohle když sebereme, tak v tuhle chvíli budeme moc zapálit oheň. Co znamená, že když to zapálíme, tak budeme tak trošičku mít výhodu, protože se k nám dostane armáda, kterou budeme moc bojovat s nima. Tím pádem by se celku v tuhle chvíli vyplatilo bojovat lépe. Takže v tuhle chvíli už můžeme bojovat, hlavně můžeme bojovat proti tímhle s tím. On má samozřejmě výhodu v tom, že má tak trošičku silnější jednotky, to znamená, že má v tuhle chvíli dost velkou armádu, jak můžete vidět, ale my budeme mít za chvilku dost jednotek na to, aby jsme ho aspoň odrazili. To znamená, že sebereme to dřevo, co tady je. Samozřejmě dřevo se docela dost sbírá rychle, jak můžete vidět, hodně rychle, a musíme to sebrat všechno. Tím pádem budeme mít signální oheň a hlavně měli se tam poslat nějaké ty jednotky, které tady budou bránit ten náš hrad. Samozřejmě signální oheň se sbíráme dost rychle, bohužel už se k tomu blíží naše nepřátelská armáda a to je pro nás velké špatné, takže v tuhle chvíli budeme bránit náš hrad a hlavně bránit naše občany. Zneškodníme tyhle ty bastardy, který budou se snažit zneškodit naši jednotku, naše lidi, a hlavně rychle se k ním dostane. Morgane, ty debile, jdi proboha rychlejš. Já vím, že jsi pomalej jak sakra dost velký, divíš ty vole, ale jdi proboha zneškodnit je. Rozsekej je tou čepelí, jdeme sbírat dřevo. Já bych teoreticky mohl všechny tyhle ty občany dát k tomu, ať sbírají dřevo, ať tady máme nějaké ty rychlejší možnosti. A hlavně zneškodnit tyhle Turky, kteří se snaží zneškodnit náš outpost. To znamená, že zneškodníme je a k tomu si postavíme nějakou tu armádičku, která nám bude bránit náš outpost. Takže v tuhle chvíli už sbíráme dřevo, jak to nejlépe jde. Naši občané tam jdou a to znamená, že Morgana pošleme sem zpátky. V tuhle chvíli už máme sezbíráno všechno dřevo. To znamená, že by se teoreticky dalo říct, že budeme moct bojovat dobře a hlavně zneškodníme jednoduše už konečně tu nepřátelskou armádu. Takže v tuhle chvíli postavíme další jednotky, měli jsme se rovnou... A! Máme signal fire, to znamená, že bychom se měli stáhnout, dámy a pánové, a zneškodnit tady tohle bastarda, který nám zničí náš hrad určitě. A signal fire hoří, to znamená, že v tuhle chvíli už máme možnost přivolat si naše jednotky, které nakopou prdel, dámy a pánové, nakopou prdel Turkům, a to my potřebujeme. Už sem jdou dokonce i kanóny, to znamená, že v tuhle chvíli jsme docela dost high, jak na to koukám. Už jsme docela dost high, jak můžete, tahle tam, aby si nevýhoda je v tomhle, že... naše armáda není tak silná, aby jsme se dokázali ubránit. A už tam sem jede naše přátelská spojenecká armáda kozaků, to znamená, že tyhle si bastardi dobijou jednoduše tyhle ty hovada. Takže, zautočíme, musíme vzít i naše občany, bohužel, aby jsme se mohli ubránit našim tímhle koňákům, a zautočíme proti všem. Takže v tuhle chvíli už naše armáda čítá dost jednotek a jdeme zneškodnit ty bastardy, které tady jsou. Nepotřebujeme tahat jízdu, nepotřebujeme tahat nic, jdeme zneškodnit tyhle ty katapulty, jdeme zneškodnit všechno, co oni mají. Zneškodníme hlavně, aby nám nezabili naše kozáky, zneškodníme hlavně nepřátelské puškary, které tady jsou. A to znamená, že jak je zneškodníme, tak jsme vyhráli, protože v tuhle chvíli nepřítel už nemá šanci, jak nás zbývat. A v tuhle chvíli vítězíme, dámy a pánové, v tuhle chvíli vítězíme a to je prakticky, dobře, ukázka první mise. V tuhle chvíli nám to ukáže naše cities, kde nám vysvětlí, že můžeme si dát tady ten deck builder, a to znamená, že si můžeme naházet nějaké ty věci,
které budeme moct využívat do budoucna. To si sejdeme, v tuhle chvíli máme možnost, vidíte, dostaneme rovnou crossbowmeny, potom můžeme dostat nějaké ty rodelaris, nebo nějaké ty šarmíře, a to znamená, že v tuhle chvíli máme tak trošičku ukázku z toho, co a jak se v téhle hře děje. Takže dáme ještě jeden play, to nám ukáže aspoň nějaký ten příběh do budoucna, abyste věděli, co se do budoucna bude dít, a když si budete chtít tuhle tu hru zahrát, tak budete aspoň vědět. We do not have to fight, Frank. Do you never question foolish orders? Where do you call me that? I'm Scottish. All you Europeans are Frank to me. Continue to act blindly, Morgan, and you and your pathetic knighthood will be irrelevant in the modern world. Well done, Morgan. The Turks are holed up in the caves to the east. If we attack now, we can drive them from Malta. Nothing would please me more, my lord. You men, with me, bring that bombard. Sir, we are under attack from the east. We can't hold out much longer. Takže dámy a pánové, tohle je pro toto video všechno. Viděli jste, jak tahle hra funguje, jak je vlastně rozdílná oproti svému předchůdci a v čem je rozdílná a jak nový kabátek grafický opravdu dost prospívá. Samozřejmě, pokud jsem budete chtít, tak můžu vydat další video, ale nepočítal bych s tím, protože tahle hra je spíš o tom, abyste si to zahráli, než aby to někdo za vás hrál, protože opravdu lidi na strategie neradí koukají, ale to je samozřejmě všechno. Takže, pokud se vám video líbilo, zanechte like, samozřejmě budu rád i za odběr, nezapomeňte kliknout na zvoneček, protože YouTube je svině, a samozřejmě budu rád i za sdílení, protože každé sdílení přidá na můj kanál další lidi, které bude tahle hra zajímat, nebo nějaká je ta má tvorba zajímat. Samozřejmě k tomu, proč vlastně nebyly videa, k tomu jsem kinci, ještě vám to řeknu jednou. Samozřejmě byl jsem otráven, protože jsem blbec snědl 12 měsíců starý protein a to opravdu nebylo dobré a byl jsem z toho 21 dní prakticky bezmocný a nemohl jsem nic dělat. To znamená, že se vám omlouvám, že žádná tvorba nebyla. To je teda pro toto video všechno a já se s váma loučím a uvidíme se u příštího videa, takže čus.